V minulém videu jsem vás seznámil s jedním bezvadným místem na ostrově Pocitsu a Paruhu, kde si můžete být jistí, že to, co uslyšíte, je lež, protože zde na tomto kopci v parlamentu žijí sami Parouši. Takže cokoliv vám někdo řekne, tak stačí z toho vytvořit negaci, čili tvrzení, které má vždycky opačné pravdivostní hodnoty a už víte, co je pravda. A zde tedy u kopce, kde stojí parlament, je meeting strany ostrovních pocitsů eufemického lhání s kratkou SOPEL. A nyní nechme promluvit druhého politika, toho s modrou hlavou. Takže on nám slibuje, že po volbách sníží daně a navíc investují, takže sníží daně a investují více peněz do školství a výzkumu. O, možná to slovo investují není úplně to nejvhodnější, ale nevadí. Spokojíme se s tím. Takže máme tady tvrzení složené ze dvou částí. První část je, že sníží daně. Můžeme si označit jako S, jako snížení daní. No a zároveň podle tohoto tvrzení investují více peněz. Zároveň investují více peněz do školství a infrastruktury, takže můžeme říct třeba použijeme V jako více peněz do školství a infrastruktury. Tak, no a už když se na ten výrok podíváte, tak je na něm něco velmi podezřelého, protože oni vyberou méně peněz na daních a přesto se někde peníze vykouzí a investují více peněz do školství a výzkumu. Něco se mi tady nezdá, takže zkusit, že uvidíme, co tady dostaneme, když vytvoříme negaci tohoto výroku. Použijeme k tomu tabulku pravdivostních hodnot pro ty naše dva dílčí výroky S, což je snížení daní, a V, což je investování více peněz do školství a výzkumu. Máme tedy čtyři možnosti, buď jsou oba dva výroky nepravdivé, nebo první nepravdivý a druhý pravdivý, pak může být první pravdivý a druhý nepravdivý, anebo budou oba dva pravdivé. Tak se na to podíváme. My máme výrok, že platí první a současně ten druhý dílčí výrok. No a my říkáme, že má platit něco a současně něco, což je konjunkce, vyznačováno konjunkce, spojka A nebo A současně, konjunkce, tak ten výrok platí, pokud tady platí oba dva současně, platí první a současně druhý výrok. To znamená, to je ta situace ve čtvrtém řádku, kdy platí, že sníží daně a investují více peněz do školství a výzkumu. No a v ostatních všech případech ten složený výrok, který neplatí. Takže neplatí zde. No a my se tady snažíme vytvořit negaci, to znamená, že negace výroku S a současně V, to znamená negace toho, že sníží daně a investují více peněz do školství a výzkumu. No, když vytváříme negaci, tak víme, že stačí tedy prohodit všechny ty pravdivostní hodnoty, které máme tady, ten výrok S a současně V. My jenom vždycky převrátíme, to znamená tam, kde výrok platil, tak teď platit nebude, to je tady. A tam, kde původně neplatil, tak teďka bude platit. Jo? Takže ta naše negace platí v těchto případech. Což jsou tedy případy, my se trochu rozebereme, když neplatí oba dva původní výroky, nebo neplatí jeden, nebo neplatí druhý. Takže my jsme tady teďka několikrát použili výraz, že oba dva neplatí, takže aby jsme se na to mohli podívat trochu blíže, tak si vytvoříme negaci těch původních dvou výroků. Máme negace výroku S, to znamená, že nesníží daně, a negace výroku V, to znamená, že neinvestují více peněz do školství a výzkumu. Negace výroku V. Tak kdy tedy platí a kdy neplatí? Takže stačí zase obrátit ty původní pravdivostní hodnoty. Takže tady třeba u toho SK my jsme měli v
prvních dvou případech byla nepravda, takže teď bude pravda. A pak naopak v těch druhých dvou případech byla pravda, takže teď bude nepravda. Takže jenom prohazujeme pravdivostní hodnoty, to stejné provedeme u výrazu V. U výrazu V provedeme to stejné. No, a teď se podíváte, ta naše negace má tedy platit v těch prvních třech řádcích. Tak, teď určitě už vás napadne, o co se tedy jedná. My máme, když se podíváte na ty negace, tak vidíte, že ten náš vir platí v případě, že alespoň jedna z těch negací platí, že tam je alespoň jedna ta zelená jednička, to znamená alespoň jedna z těch negací platí. To znamená, že platí. To znamená, že můžeme použít spojku nebo. Platí buď negace S, nebo platí negace V. To znamená, můžou neplatit i obě dvě současně. Takže ta naše negace výroku S a současně V, negace výroku S a současně V, je rovná negaci S nebo negaci V. Takže v našem případě bychom to mohli přepsat tak, že nesníží daně, nebo neinvestují více peněz do školství a infrastruktury. Do školství a výzkumu. Takže jedno z toho, anebo obě dvě platit nebude. Což už se zdá docela logické, protože pokud bude platit to, že sníží daně, tak nebudou už mít dost peněz, aby zvýšili dotace tedy do školství a výzkumu. No a nebo ty daně nesníží, pak je možný, že teda budou mít dost peněz, dokonce daně zvýší třeba a pak budou mít dost peněz, aby je tedy dali do školství. No každopádně určitě nebudou platit oba dva současně, to znamená, my negujeme konjunkci. A vidíme, že tedy negace konjunkce je disjunkce a disjunkce negací. Máme tady nesníží daně, neinvestují více peněz. Takže negace konjunkce je disjunkce negací. Což je jenom slovy zapsáno, to co máme tady zapsáno tady pomocí symbolů. No a vidíte, že to velice podobné tomu, to je další De Morganův zákon, jako podobně jako ten předchozí. Ten předchozí nám říkal, aby jsme je mohli porovnat, protože oni jsou velice, velice podobné v tom, co říkají. Mají velice podobný tvar. Ten první De Morganův zákon, o kterém jsme se bavili, říkal něco velice podobného. On říkal, že negace disjunkce je konjunkce negací. Takže konjunkce negací. Krom toho, že je to teda velice logické a v podstatě byste asi tu negaci byli schopni vytvořit a i bez toho, aniž byste tyto zákony znali a přinejmenším teda určitě s využitím tabulky pravdivostních hodnot, to je vždycky v pohodě, protože stačí vlastně prohodit ty nuly a jedničky a pak zjistit, co vám z toho vyšlo. Tak ale vidíte, že to negování konjunkce a disjunkce je velice podobné. Vlastně znegujeme ty dva dílčí výroky a pak jenom pokud se jednalo o disjunkci, to znamená o nebo, tak to nahradíme konjunkcí a opačně pokud se jednalo o konjunkci, tak to nahradíme disjunkcí.